Ahoj všichni, vítám vás od dnešního videa asi zase po milion letech, ale snažím se. Dnes stočím video, které máte docela rádi a dnes budu zkoušet asi tady milion plavek, které mi přišly ze Zafolu. Když říkám milion, tak myslím opravdu dost. Já už upřímně ani nevím, jaký plavky jsem objednávala. Dnes vám ukážu asi 20 plavek, jak na mě vypadají. Nějaký plavky jsem objednávala pro mámu, nějaký pro moji sestru, takže jakoby ty velikosti trochu jako budou odlišný. Co už jsem zkusila z plavek, tak jediný problém M-kových plavek, že jsou mi malý v prsou. Ale dnes se společně podíváme na plavky a jestli je vůbec dobrý objednávat takhle z nějakých shopů, jestli jsou kvalitní, jestli vám budou vůbec jako sedět ty velikosti a tak. Upřímně už nevím, co jsem objednávala pro sebe a co jsem objednávala pro mámu a tak, takže vám to budu ukazovat, jako kdybych to objednávala já. Budete tady vždycky mít velikost, jinak tady máte jakoby zhruba jak kolik vážím, kolik měřím a tak, abyste mohli vědět, jestli vám ty plavky budou sedět. A ještě vám chci říct, že tady máte můj promokód na 22% na vlastně tady tu kolekci těch plavek, takže můžete objednávat, dokud není léto. Normálně ten promokód můžete zadat i na jedny plavky, není tam nějak jakoby minimální hodnota, kolik musíte utratit, takže si myslím, že je to fajn. Co bych ještě chtěla říct, je, že mi plavky přišly zhruba do 10 dnů, což je jakoby podobný jak Shein. Všechny přišly takhle v malých pytlíčkách, ale já už jsem to všechno vyndala, protože už jsem se jakoby koukala na ně. Budete tady mít fotky nebo záběry, jak to na mě vypadá, a teď už asi jdeme na to. První plavky, které tu mám, jsou růžový. Většina je teda jako dvoudílných. Začala jsem být strašně ujetá na růžový a tady fialový a prostě takovýhle v barvách. Dřív jsem nosila jenom černou a teď se mi to začalo strašně líbit, jak to na mě vypadá. Každopádně jsou jako trochu rozvázaný a upřímně ani nevím, jak teď mají vypadat na mě. Ale co chci říct s kvalitou, tak kvalita je absolutně bombastická, to samé jako kdybyste koupil třeba v H&M-ku. Ve většině plavek jsou tady vyndávací takovýhle ty věcičky na prsa, já je teda vyndávám, protože, jak říkám, bohužel mi většina podprsenek jsou malý, přitom, že to M-ko. Nevěděla jsem, že mám tak velký prsa. Takže za kvalitu asi tady i většiny plavek dávám reálně 10 z 10, protože jako kdybyste kupovali normálně v mass marketu, I don't know, neměla bych sem spát svoji perfektní dokonalou angličtinu. Tady vidíte, jak na mě vypadají, já si myslím, že top 10 z 10. Jinak je tady i vysačka, který jsem si nevšimla, ale prostě úplně jak z H&M-ka. Fakt si myslím, že za tyhle ty ceny, který máte mimochodem taky tady, je to úplně perfektní. Tyhle ty plavky vím, že jsem objednávala pro mámu. Vypadají takto. Není to úplně můj styl plavek, protože jsou prostě dvoubarevný, ale jakoby mám takový pocit, že mi budou malý v prsou, protože tady nejdou vyndat ty vycpávky, ale uvidíme. Jinak jsem si všimla, že má to ještě tohle. Takže nikdo to, doufám, že přede mnou neskoušel. Na tyhle plavky jsem čekala nejvíc a bohužel tohle není úplně moje velikost prsou. Nevím, jak to ještě budu zkoušet, ale oni jsou nádherný olivový barvy, fakt jako krásný. Doufám, že se do toho ještě nějak nacpu, většinou ten dolejšek úplně v pohodě, ale ten hořešek bohužel jako je menší. Takže pokud máte velká prsa, tak dávejte se na to pozor. Ale strašně nádherná barva a já doufám, že to teda ještě nějak zkouším a že mi budou, ale to tady můžete vidět. Snad mi budou, protože jsou fakt nádherný. Tohle kdyby bylo ve větším, tak prostě fakt pecka, jsou krásný. Teď jsem to trochu nepochopila, protože tady mám ty samý plavky. Jakoby já teď nevím, jestli jsem úplně blbá, nebo jsem objednávala jako dvě velikosti, ale to jsou úplně ty samý plavky, co jsem ukazovala předtím. A myslím si, že ta velikost je jako stejná. To jsem nějak zatím nepobrala, ještě to nějak zkusím, nevím, uvidím, podívám se. Dál tu mám plavky, na kterých jsem taky čekala strašně dlouho, fakt nádherný, zase zelený. Ale prostě podívejte se na tu podprsenku. Zkusím z toho vyndat vycpávky a třeba mi to bude, ale tady ty barvy jsou tak nádherný, to já jsem se na to tak těšila, ale zkusím se do toho nějak nacpat, narvat, ale jinak kvalita bombastická, 10 z 10 jsou nádherný. Můj největší favorit, který jsem objednávala svojí starší sestře, a to jsou tady tyhle ty zelený, já nevím, jestli to je samet. Podívejte se na to a jak nádherně to vypadá. Jak říkám, prostě ty mi budou malý, protože jsem je objednávala starší sestře, ale tohle to byl můj největší jakoby favorit, jsou fakt nádherný a myslím si, že budou vypadat
nádherný, fakt jako 10 z 10, tohle jsou asi moje úplně nejoblíbenější, protože vypadají fakt jako úplně bombasticky. Dál upřímně nevím, co jsem to objednávala. Jo, to jsou takový, jakoby, takovýhle ty větší plavky s vysokým pasem. Miluju plavky s vysokým pasem, ale jediná nevýhoda toho je, že pak, když se opalujete, tak máte strašně jakoby bílý tělo, protože jsou prostě takový větší. Ty vypadají dobře, ale když ta barva, já nevím, já už se nepamatuju, co jsem si objednávala, ale jako uvidíme. Ne, dal jdeme na plavky, který taky jsem strašně chtěla, ale jsou mi taky malý. A to jsou tyhle strašně nádherný fialový. Fialové moje nejoblíbenější barva teď, prostě plavky, tyhle z té barvy jsou nádherný, ale zase byly tam vycpávky, jo? Tohle tam prostě nenarvu. Strašně se mi líbí, ale fakt mi asi úplně nebudou, bohužel, ale jsou nádherný a ta kvalita je fakt strašně fajn. Přitom já jsem se koukala na velikosti a měly by mi být, ale nevím, asi jsem se měla ještě jednou změřit obvod hrudníku, nebo já nevím. Dál tu mám tyhle ty plavky a myslím, že jsou úplně stejný jako tam ty růžový, co jsem ukazovala první. Já teda ze všech budu vyndávat vycpávky, protože s těmi vycpávkama se mi tam nevejde ani prst. Ale jsou stejný jako ty první, ale v jiný barvě. Taky tady máte ukázku. Doufám, že to vypadá dobře. Další moje high-waist plavky jsou takový jako hnědý, nebo já jsem bych chtěla říct, že to je mrkvová, ale to je hnědá. Na tyhle teda mám docela velký naděje, protože jsou velký. Já to neukazuju moc esteticky, já se omlouvám. Prostě to jsou taky takový ty high-waist plavky, jsou strašně pěkný, doufám, že mi taky budou, protože fakt jsem docela zklamaná z toho, že mi je většina malejch. Dál mini plavečky, tohle z toho M-ko, jo, M-ko, ty mi teda 100% nebudou, ale to se objednávala moje máma, nevím, jestli budou, doufám, že jo. Jsou tady takovýhle kolečka a tohle z toho vypadá guma, jo, ale jakoby uvidíme, vyzkoušíme, dáme je mámě asi, protože asi mi fakt nebudou. Bohužel další plavky, co mi nebudou. A teď tady vytahuju strašně hezkou barvu, tady tuhle s tu modrou. Ona na té kameře nevypadá tak jak v reálu, ale ona je taková spíš světle modrá, taková pastelová. Ty by mi mohly být, já asi budu v těch plavkách jako takový ty borky na tom TikToku, co mají prostě takovýhle malý trojhelníkový plavky a mají prostě obrovský prsa. Asi YouTube se mě blokne za chvíli. Vyzkoušíme, ale jinak všechny barvy jsou nádherný těch plavek. Like, I like it, miluju to. A teď už tu máme poslední plavky a to jsou jednodílný, který teda vypadají nádherně, musím z nich jako vydat ještě vycpávku, ale jako takhle vám moc toho neukážu. Ale jsou jednodílný a vypadaly strašně nádherně na té fotce, na té modelce. Doufám, že mi ten vršek ještě bude, ale tohle je taky moje taková topovka, co mi bude aspoň z těch plavek. Protože jsem si hrozně oblíbila dvoudílný plavky a bohužel dvoudílný plavky nejsou na opalování, ale vypadají strašně dobře a nějaký fotky by s něma mohly být dobré. Tohle byly teda všechny plavky, které jsem objednala. Nezapomeňte na můj promokód na 22% slevu na plavky. Doufám, že to někdo využijete. Podle fotek a podle mojí výšky a váhy můžete posoudit, co vám bude a co vám nebude. Všechny odkazy budete mít dole v popisku a to je asi všechno. Uvidíme se u dalšího videa.